Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, miliony chvílek pro habistickou nenávist. Stala se zajímavá věc, milí diváci, před chvíli tady u mě zazvonil takový sympatický chlapec v červené čepici a přinesl mi dopis z institutu Václava Klauze, a požádal mě jménem e, institutu, abych tady v přímém přenosu vám přečetl jakési vyjádření. No, přání e, přítele, pana prezidenta, e, samozřejmě je mi rozkazem, takže já to rád přečtu. E, tady tedy před vámi to otevírám a jdu na to. Část společnosti je pobouřena článkem Václava Klauze staršího, ve kterém si stěžuje na mezinárodní obsluhu na námořní lodě a je pobouřen a přisuzuje ji vládnoucímu multikulturalismu. Upřímně, my tady v institutu nechápeme, čemu se divíte. Klaus starší se nikdy nevyrovnal se dvěma věcmi. Se svou zcela zjevnou homosexualitou a s pro sebe nedosažitelnou úctou, kterou si ve světě vysloužil jeho předchůdce Václav Havel, když k tomu ještě přidáte zklamání z průměrného užvaněného syna, který se nikdy nevymanil z role ředitele školy pro protekční bohaté zpratky, nemůžete se divit, že z toho fotrovi prdlo v kouli a že se zblbnul do stavu rasistického maloměšťáckého zlodětka. A milý fanoušku Kvído, jestli si to dočetl až sem, tak si ještě větší dement, než jsme doufali. Kolio, vypni to.